Hezký den, milí pokraví posluchači. Vítám vás tady znovu z King's Prague a teď tady mám rozhovor se Zizím. Takže Zizí, prosím tě, řekni mi, proč jsi dneska přišel právě sem. Jo, Adel, tak měli jsme krásný team building samozřejmě a vzhledem k tomu, že jsem vyhrál bowling, tak jsem to sem všem přišel říct samozřejmě, takže vyhrál jsem bowling. Počkej, a kolik jsi měl teda nejvíc? 127, no, tak to někdo se bude smát, že je to hodně, ale 127. Na nás teda to stačilo. Tak snad sem přijde víc lidí než 127 dneska. No, můj tip by byl 234. Okej, hele, já si tipuju 257. Stovka jde. Okej. Zizí, prosím tě, teď trošku seriózně. Řekni mi, jakou radu by si si řekl, když by si byl znovu pokrový začátečník? Jo, seriózně, jo. To je, teď to bude těžký, teda, takže seriózní face. Jako když bych byl znovu začátečník, tak asi jako mít nějaký jakoby systém, prostě jako hrát od jako nejmenších, prostě zkoušet si jednou za týden turnaj, hrát pravidelně a prostě jako záleží, kam to ten člověk chce dotáhnout a pak si myslí nějaký plán vlastně, jak to jako dosáhnout, no asi jako ve všem, no. Takže bys to vzal jako takový business model i aplikoval na poker? Jako ve všem asi, no. Jako ve všem stejný systém, když to funguje, tak to funguje. Musí jako plán. Musí to mít, jako, jak se dosáhnout nejvíc jako výsledku, prostě mít plán, jak toho dosáhnout. No. Takže jasně. A kolik chceš toho dosáhnout, že jo? Co chceš vydělat? Zizí, prosím tě, jaký máš tvý silný stránky pokrový a jaký máš ty slabý stránky třeba? V čem víš, že máš skoleny a kde by si měl trošku víc zabrat? Tak silní stránky, tak těma se líp začínáš, že jo? Tak to bude asi ta analytická stránka, že jo? A rád jako analyzuju všechny možné spoty, takže na tady té stránce to jako asi vím, že jako to je jako docela pozitivní. Slabý stránky, no tak ty když řeknu, tak mě jako všichni budou exploitovat, takže jako jedna z mých silných stránek je neříkat své slabé stránky, jo, protože to mě pak jako exploitovat, takže asi tak. To je skvělá odpověď, to jsem nečekala. Super, děkuji Zizi za takovýhle krásný mini rozhovor. Budu ti dneska držet palce, ty jsi měl za poslední dobu slušný úspěchy, zvlášť i tady, jestli nám je zmíníš ještě? Jo, tak párkrát jsem tady vyhrál ten turnaj, mám konečně svoji první trofej, takže jsem rád, takže tak, no. A možná bychom mohli ukázat i tady tu naši dnešní trofej. Tak jestli chceš, tak já už se s ním můžu takhle vyfotit. Tady ta dneska bude moje, no, tak uvidíme na kolik životů. Počkej, já budu taky hrát. Jo, tak dáme díl. Střídat. Děkuji moc, Zizi, a hodně štěstí v turnaji. Díky, ahoj.